je tady třetí part a prostě čistím zuby. Pardon. Je tam zadám nějakou samolepku, abyste to jako neviděli. Prosím, ale koukejte fakt na toto video. Jako já se snažím to sestříhávat a moc se nikdo na to nekouká, nedává nikdo na to moc lajky, no. A ráda si prostě maluju. No, mám aj někdy nějaký obrázek prostě, jo? Je? Budete rádi? Asi jo. Budete rádi. Tak. U nás dneska byla kamoška. Mě to nejde otevřít. A já mám nejradši, prostě když mi někdo napíše, že jsem nejlepší youtuberka, pro mě to udělá největší radost ze života. Já mám hodně kamarádek. Někdy aj s nima natočím nějaký video na YouTube. Možná. Teďka si jdeme očesat vlasy. Česám se průběžně. Nebojte, nečesám se jednou za den, česám se dvakrát za den. Večer a ráno. A já prostě nemám ráda, když spím s culíkem. A napište do komentářů slovo, třeba nevím, třeba